Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího dílu pořadu Znalosti znamenají moc. Čteme základy sociologie 6, hlavu 21, harmonizace vzájemných vztahů v multikulturní společnosti. Začneme jedním odstavcem z minula. Jestli si vzpomenete, tak minule jsme končili, bylo to v poznámce uvedeno, úryvkem ze zápisků knížete, nebo tedy velkoknížete Alexandra Michailoviče, vnuka Mikuláše I. A teď se vrátíme zpátky a přečtu jeden odstavec předtím a navážeme zase plynule dál. Přeji vám příjemný poslech a dáme se do toho. V roce 1985 zahájili takzvanou přestavbu agresivní parazité, kteří svou politiku likvidace základů socialismu a rozčlenění SSSR zastírali prázdnými bludy ambiciózních sečtělých hlupáků, mravně psychologicky identických z Bandarlogy. Přestavbu zahájili ti, kteří byli zásadně nespokojeni se socialismem a přáli si jednou provždy zničit výhledy komunismu jako společnosti, ve které nebude místo pro vykořisťování člověka člověkem, to jest ve které by nemohli oni sami a jejich dědicové agresivně parazitovat na životě lidstva a biosféře země. Když začala být tato podlá podstata v uvozovkách přestavby na konci 80. let zřetelná, tak se někteří lidé, co nepřijali hloupou a pokryteckou politiku režimu zosobněného MS Gorbačovem, rozhodli projevit v politice svou samoiniciativu a na jiných mravně etických základech vypracovat a uvést do života alternativní politický kurz, který by vyjadřoval životní zájmy, jak jich samotných, tak i absolutní většiny lidí žijících ze mzdy za svou práci a více či méně mravně připravených žít ve společnosti, ve které není místo pro parazitismus. A výsledkem byl vznik koncepce sociální bezpečnosti, která se dál rozvíjí a šíří. Jenže tato činnost není ničím inovačním, co by se vzalo neznámo odkud, neznámo jak, ale zákonitým pokračováním a rozvojem procesů probíhajících v sovětské společnosti mimo byrokratickou nomenklaturu a ještě dříve ve všech vrstvách společnosti ruského impéria, včetně carské rodiny, k tomu se právě minule vztahovaly ty zápisky velkoknížete Alexandra Michailoviče. Mimo nomenklaturu působila a šířila se jiná etika, podmíněná jinou mravností než tou elitářskou. Proto se podívejme na to, co se dělo v Sovětském svazu za hranicemi byrokratické nomenklaturní korporace. V SSSR absolutní většina obyvatelstva od doby, kdy byla v první polovině 30. let 20. století ukončena kolektivizace zemědělství, pracovala v kolektivech. Na rozdíl od nomenklaturní byrokracie, která si sama určovala mzdu a spektrum státního zajištění pro sebe a své rodiny na úkor zbytku společnosti a nezávisle na kvalitě svého řízení hospodařením státu, byly kvalita života a možnosti kariérního růstu absolutní většiny lidí, pracujících v kolektivech i jejich rodin, podmíněny výkonností příslušného kolektivu. A výkonnost všech kolektivů je podmíněna sladěností kolektivu, v jejímž základu leží za prvé mravně podmíněná etika jako prostředek pro poskládání množiny jedinců do jediného kolektivu a za druhé specifická odbornost každého z účastníků daného kolektivu. Bez toho nebude ve větší či menší míře práceschopná ani taková organizační systemizační struktura, která je z funkčního hlediska ta nejlepší.
Přestože mzdový systém a systém přerozdělování přístupových práv ke společenským fondům spotřeby nebyly v SSSR kvůli svému byrokratickému charakteru zdaleka ideální z hlediska stimulování poctivé práce a tvořivosti a docházelo v nich k různorodému zneužívání moci, projevil se na makroúrovni ekonomiky v historicky dlouhodobějších časových intervalech jejich rozhodující dopad. A v těch podmínkách, které již byly sformovány makroúrovní státního řízení, měl na mikroúrovni v kolektivech a také z hlediska řešení každodenních životních problémů v historicky krátkodobých časových intervalech od několika let do několika desetiletí aktivní pracovní činnosti v životě pokolení rozhodující význam vlastní profesionalismus a etické návyky spolupráce s ostatními členy kolektivu. A teď se podíváme na poznámky, respektive na jednu poznámku, která se vztahuje k té poctivé práci a tvořivosti. Jestliže ve společnosti funguje oběh peněz, určuje kvalitu života a vyhlídky do budoucna v mnohém to, komu a za co jsou v ní vypláceny peníze. Jestliže ve výši příjmů vedou v uvozovkách světské lvice, to znamená elitářské v uvozovkách běhny, showmeni a představitelé úzké skupiny elitářských klanů zaujímající nejvyšší funkce ve státní správě a v biznisu, nejsou vyhlídky společnosti do budoucna vůbec růžové. A jestliže jsou to skuteční odborníci z oblasti vědy, techniky, vzdělávacího systému, a to již od předškolního věku dítěte, a zdravotnictví, nezávisle na své klanové příslušnosti, má společnost do budoucna zcela jiné vyhlídky, daleko lepší. Co se týká oblasti řízení, tak v mravně eticky zdravé společnosti se v této oblasti příjmy nesmí pohybovat na špičce. Postup po v uvozovkách kariérním žebříčku v této oblasti činnosti směrem k vrcholu vertikály moci musí být doprovázen snižováním příjmů od určitého maxima do úrovně přibližně 2/3 průměrného příjmu ve společnosti na samotném vrcholku moci. V tomto smyslu byl návrh, který se objevil na internetu v srpnu 2016, snížit mzdu D.A. Medvěděvovi na 15 000 rublů zcela na místě. Jen by to nemělo být adresováno osobně Medvěděvovi, ale mělo by to být spojeno s danou funkcí. A to platí pro všechny ostatní funkce v nejvyšších patrech moci na federální a regionální úrovni a také v oblasti velkého biznisu, jak jsou soukromého, tak i státního. Je to totiž tak, že právě výšší poměru mezi vyplácenou a minimální mzdou je ve společnosti oceňována míra profesionalismu v sociálně-ekonomickém systému. Takže když mzdy lidí v nejvyšších řídících funkcích a další jejich příjmy a privilegia mnohonásobně překračují minimální mzdu, označuje to velký nedostatek vysoce profesionálních řídících manažerů v dané společnosti. A ten problém se ještě navíc prohlubuje tím, že v davoelitářských kulturách v konkurenci o funkce s nejvyššími mzdami v kariérním růstu vítězí intrikáni a slouhové místo skutečných odborníků, kteří nazývají věci jejich pravými jmény, odhalují problémy, chyby a zneužívání moci. V důsledku nevykořenitelnosti této tendence se v davoelitářských kulturách deficit vysokých odborníků v oblasti řízení vyostřuje ještě více a kvalita řízení záležitostí celospolečenského významu klesá a společnost tak spěje ke krizi. Viz dříve uvedené úryvky ze zápisků J.S. Vargy a jejich porovnání s následujícím dějinným vývojem SSSR.
A teď se vracíme zase zpátky, říkali jsme. A v těch podmínkách, které byly sformovány makroúrovní státního řízení, měl na mikroúrovni v historicky krátkodobých časových intervalech rozhodující význam vlastní profesionalismus a etické návyky spolupráce s ostatními členy kolektivu. To bylo v SSSR charakteristické pro všechny kolektivy, jejichž pracovní výsledky nebyly formálním součtem výsledků individuální práce jejich členů, ale součinem, ve kterém se projevil vklad každého účastníka kolektivu podmiňující úspěšnou práci dalších členů kolektivu i celkový pracovní výsledek. A zase poznámky tady k tomu. Například kolektiv polikliniky vyléčil 100 nemocných, 3 internisté vyléčili každý 20 nemocných, chirurg 15 a tak dále, a všichni léčili nezávisle na sobě většinou odlišné pacienty. Tak to je příklad toho součtu výsledků individuální práce jejich členů. A teď k tomu součinu. Letadlo je výsledkem práce fundamentální vědy a jejich aplikovaných oborů, hlavního konstruktéra a odborníků okolo něho, kolektivu letecké fabriky a kolektivů všech těch podniků, které dodávaly suroviny, součástky a všechno to ostatní, co je potřebné pro provoz letecké fabriky. Navíc je ta skutečnost, že jsme dnes schopni vyrobit letadlo, podmíněna výdobytky v oblasti vědy a techniky nahromaděnými minulými generacemi za celé dějiny současné globální civilizace. Vklad každého účastníka takového druhu kolektivní činnosti do společného výsledku je možné vysvětlit na následujícím příkladu. Předpokládejme, že je nutné ručně vyložit auto plné cihel. 10 lidí vytvoří řetěz a začnou vykládat auto tak, že si vzájemně předávají cihly. Pravděpodobnost toho, že každý článek tohoto řetězce neupustí cihlu a nerozbije ji, se rovná žádná celá 9. Takže se ptáme, kolik cihel se rozbije při tomto způsobu vykládky a při takovémto přístupu k té práci a úrovni profesionalismu? Spočítejte si to sami, není to tak těžké, když je teď kalkulačka k dispozici téměř v každém mobilním telefonu a v každém počítači. Je jasné, že jestliže ve výsledku takové v uvozovkách práce zbyde celých cihel méně, než je potřeba pro danou stavbu a nové cihly nebudou přivezeny, nemůže být stavba postavena. Přičemž s ohledem na tento výsledek není vůbec důležité, kdo rozbije více cihel, zda to bude první nebo poslední člověk v řetězci, nebo zda na tom budou v počtu rozbitých cihel víceméně všichni stejně, protože stavba tak jako tak nebude moci být postavena. Pokud tuto analogii aplikujeme na úkol vyvinout a vyrobit produkci, která je vědecky náročná a musí být vyráběna prostřednictvím kolektivní odborně specializované práce, je očividné, že mnohé projekty nebudou realizovatelné v důsledku nahromadění chyb v technologických řetězcích síťových diagramů v posloupnosti prací, těchto projektů odrážejících procesy vývoje a výroby dané vědecky náročné produkce. A vrátíme se zase zpátky. Je jasné, že za takových podmínek je z hlediska neformalizovaného hodnocení každého člena pro zbytek kolektivu tím nejdůležitějším, aby bylo možné danému člověku svěřit tu část společného díla, kterou má zastat, aby iniciativa, kterou tento člověk projeví, byla zaměřena na zvýšení práceschopnosti kolektivu jako celku, to jest na růst profesionality všech jeho členů a na celkovou sladěnost práce kolektivu, místo toho, aby si jejím prostřednictvím řešil nějaké své úkoly na úkor ostatních a k jejich škodě. Pokud tomu tak je, pak je otázka národnostního původu toho či onoho profesionála pro kolektiv významná pouze z hlediska překonání v uvozovkách jazykové bariéry, což je nezbytné pro sladěnost práce kolektivu s cílem zajišťovat jeho vysokou výkonnost.
zase poznámka, reálný případ. Podzim roku 1941. Dělostřelecká baterie byla doplněna posilami z Kazachstánu. Bránit svou vlast ti lidé morálně připraveni byli, jenže většina z nich nemluvila rusky. Tak co s tím? Velitel baterie jmenoval veliteli děl ty z nich, kteří znali ruský jazyk. Potom velitel dával rozkazy rusky a velitelé jednotlivých děl je opakovali obsluze kazašsky. Takže čísla souřadnic všichni chápali a mohli podle toho jednat. Hlášení a dotazy také zprostředkovávali velitelé děl. Bojová příprava také probíhala normálně. Ti, co uměli rusky, se to napřed naučili sami a potom ostatním vysvětlili kazašsky, jak mají obsluhovat děla a organizovat práci. Po několika měsících byla jazyková bariéra překonána a baterie byla plně bojeschopná. Jednalo se o mnohonárodnostní kolektiv, jehož všichni členové pracovali na společném cíli, pomáhali si navzájem a byli připraveni nahradit v boji zraněné a mrtvé. Žádné národnostní konflikty nevznikaly. A zase zpátky k základnímu textu. Samozřejmě, že to, co je popsáno výše, je ideál, od něhož v reálném životě vždy dochází k těm či o něm odchylkám, ale principy tvořící tento ideál jsou funkční a byly v Sovětském svazu systémovým faktorem. A na tento systémový faktor musela nejvyšší vládnoucí byrokracie i její nižší periférie v kolektivech a jejich podřízených útvarech brát ohled, neboť jinak by vlivem nespravedlnosti a zneužívání moci, kterých by se tam dopouštěli vyšší či nižší šéfové, tyto kolektivy přicházely o svou práceschopnost a to by v konečném důsledku vedlo k jejich pracovnímu selhání, ze kterého by se tito šéfové museli zodpovídat svým nadřízeným. To bylo obzvláště charakteristické pro stalinskou epochu, přestože i tenkrát docházelo ke zdaleka neojedinělým případům, kdy byly za viníky označeni nevinní lidé. Tady poznámka k masovým neodůvodněným represím, to je v uvozovkách, doprovázeným neospravedlnitelnými oběťmi v té době docházelo, jenže jejich zdroj byl internacisticko-trockistický a ne-stalinský, ne-bolševický. A vrátíme se zase zpátky. Hovořili jsme o těch případech, kdy byly za viníky označeni nevinní lidé, ale dokonce ještě i za brežněvovské v uvozovkách stagnace hrály tyto systémové principy významnou roli v životě kolektivů i celého státu. Na makroúrovni se od nich odstoupilo až v letech přestavby, kdy se o to postarala klika Jakovlev Gorbačov a tomu se z mikroúrovně žádného samostatného kolektivu, závodu, kolchozu, vědecko-výzkumného ústavu, vojenské jednotky a tak podobně čelit nedalo, neboť v SSR neexistovaly žádné nástroje, kromě mystických, v uvozovkách mystických, kterými by se z úrovně kolektivu dala přímo ovlivňovat makroúroveň, stejně jako neexistují ani v postsovětském Rusku. Tady k těm mystickým nástrojům, o tom by z kapitoly 19.1 a 19.3 z pátého dílu tohoto kurzu a také analytické práce vnitřního prediktoru SSSR pravdivý a svobodný věštecký jazyk, jejich jest i s vůlí nebeskou se druží. Ze série ke stávající situaci číslo 6 v závorce 102 z roku 2011. A zase zpátky a na všesvazové úrovni k tomu, aby od moci byla odstavena klika Gorbačov-Jakovlev, nebylo dost sil a organizovanosti, přestože se podobné výzvy ozývaly a konkrétně již v prvních 10 minutách práce
28. sjezdu KSSS delegát z Magadanu Vladimír Danilovič Bludov vznesl návrh, aby byla vyslechnuta zpráva politbyra a jednotlivých vedoucích představitelů strany a vyjádřena plná nedůvěra MS Gorbačovovi jako generálnímu tajemníkovi UVKSSS. A teď následuje citát nebo úryvek. VD Bludov, delegát za Magadanskou oblast, mandát 1157, pomocník vedoucího úseku Kadikčanské šachty sjednoceného podniku Severovastokugol, ministerstva uhelného průmyslu SSSR. Prosím o přijetí následujícího návrhu. Na základě paragrafu 31 platných stanov KSSS sjezd vyhlašuje, že stranická moc plně přechází do jeho rukou jako nejvyššího orgánu strany a ustanovuje za prvé, že zaručuje imunitu delegátům a prodlužuje jejich pravomoci do 29. sjezdu KSSS. Za druhé, odvolává UVKSSS v čele s politbyrem, jejichž členové se nebudou moci účastnit voleb do řídících orgánů sjezdu za selhání při plnění potravinového programu a rozhodnutí 27. sjezdu KSSS a 19. stranické konference. Práci každého jednotlivého tajemníka UV a člena politbyra zhodnotí sjezd. Prosím, aby o tomto návrhu bylo hlasováno. MS Gorbačov, myslím, že k této otázce se ještě vrátíme a nyní budeme pracovat podle programu. Ano, soudruzi, hlasy, ano. Gorbačov, dobře, co se týče prezidenta, můžeme hlasovat, hlasy, ano. To je ze stenografického záznamu z toho sjezdu, byl ten úryvek a teď zase autoři, jenže k této otázce se sjezd už nevrátil, přestože po několika dnech VD Bludov od mikrofonu v zasedacím sále pronesl. Já vás velice krátce seznámím s rozhodnutím zasedání stranického výboru dolu Matrosova Magadanské oblasti o vyjádření nedůvěry UV. Pohnutě promluvil delegát sjezdu. Za chyby, kterých se dopustil již v letech přestavby, za nedůslednost, nerozhodnost při řízení procesů přestavby, za to, že nebyl schopen zaujmout postoj v řadě fundamentálních otázek rozvoje společnosti, vyjádřit nedůvěru UV. Delegát z Dálného východu se rozjel, jako by se probojoval ke kulometu Maxim a dál útočil na Gorbačova. Susumanská okresní stranická organizace rozhodla stejným způsobem. Magadanská oblastní stranická organizace rozhodla také tak. Považovat práci UVKSSS a politbyra s ohledem na plnění rozhodnutí 27. sjezdu a 19. všesvazové stranické konference za nesplněnou. A zase tam citoval, jak rozhodla ta magadanská oblastní organizace a zase hovoří on, ten pan Bludov. Snaží se odvádět naši pozornost, abychom se tu nedali do hodnocení práce politbyra. Já si myslím, že je to mírně řečeno nehoráznost. Chci připomenout své vystoupení v první den práce sjezdu. Tehdy jsem podal návrh, který byl opominut a nebylo o něm hlasováno. Sjezd měl vyhodnotit práci každého tajemníka UV a člena politbyra. Jenže tento tak důrazně prosazovaný návrh, který nebyl jediným, přesto neprošel. Obratný aparátčík Gorbačov to zamluvil, odvedl řeč stranou, neboť se vyděsil, že jeho samotného a takové činitele, jakým byl Jakovlev, poženou ze strany svinským krokem. Tady je k tomu poznámka pod čarou. Ivan Michajlovič Boltovský, voják na polích světové války z roku 2016, uvedeno podle publikace na internetu. Vy také
stenografický záznam a jsou zde odkazy, pokud byste měli zájem, a ještě pod čarou píší. Dále VD Bludov pokračoval. Za druhé, mám za to, že Michail Sergejevič nadále nemůže vést sjezd, neboť využívá metody Kašpirovského. A Kašpirovský, showman, pomlčka senzibil, hypnotizér, kterého tehdy pravidelně ukazovali v televizních pořadech, při kterých v uvozovkách léčil na dálku z televizní obrazovky diváky ze všech nemocí. Všechny do jednoho, zase pan Bludov říká, všechny do jednoho nás tu zaříkává a odvádí od řešení podstatné otázky. Umlčuje nás. Já žádám, aby se o této otázce hlasovalo a soudruh Gorbačov nesl osobní stranickou odpovědnost za to, že se tomu vyhýbá. Šum v sále následoval. V průběhu další práce sjezdu VD Bludov odmítl vzít funkci předsedy ústřední kontrolní komise UVKSSS, do které byl navrhován, a motivoval to tím, že jeho pracovní zkušenosti získané na úrovni okresního výboru KSSS mu neumožňují dobře zvládnout práci v uvedené funkci. V našem pojetí se v uvozovkách zkušenosti dají získat za pochodu. Stačí, aby se člověk postavil k zadané práci svědomitě, neboť ponechat ji v rukou profesionálních zmetků je pro společnost škodlivější, než vzít práci, pro kterou člověk není ještě plně kompetentní, protože se může postupně k těmto kompetencím dopracovat a získat potřebnou profesionalitu. Navíc ještě navrhl do funkce generálního tajemníka UVKSSS E.A. Ševardnadzeho místo M.S. Gorbačova, což je na jedné straně ukazatelem toho, že ve státě nepanovaly žádné národnostní předsudky, a na druhé straně ukazatelem toho, že VD Bludov nedokázal předvídat následky zvolení dalšího zrádce do této funkce. Jaký by stát měl prospěch z toho, kdyby v nejvyšší mocenské funkci jeden zmetek nahradil druhého? Konec poznámky a vrátíme se zase zpátky. Autoři, nějak si nepamatujeme, že by se tato epizoda dostala do televizního zpravodajství o práci 28. sjezdu, ale výše uvedená epizoda se do televize dostala díky přímému přenosu centrální televize SSSR s otevřením sjezdu a dostala se tak do všeobecného povědomí. To znamená, že značná část společnosti se chtěla v té době od členů politběra domoci vysvětlení od A.N. Jakovleva o jeho činnosti s ohledem na podporu antikomunistického separatismu v Pobaltí, od E.A. Ševardnadzeho o jeho protistátní činnosti ve funkci ministra zahraničí SSSR. To byly ty nejvíce do očí bijící projevy toho, že velká část společnosti chtěla, aby se Sovětský svaz rozvíjel cestou ke skutečnému komunismu. Jenže ve státě neexistovaly procedurální mechanismy, aby tato možnost mohla být realizována demokratickou cestou a návyky samoorganizace k prosazování svých dobrých záměrů DAF nemá. Ten potřebuje autoritu, lídra, který odpovídá určitým představám davu o tom, jak by jeho lídr měl vypadat. Pokud se takový pretendent na lídra najde, ale neodpovídá těmto představám, tak se vůdcem nestane. Pokud jim odpovídá, stane se buď vůdcem nebo loutkou v roli vůdce, jakou byl M.S. Gorbačov. Poznámka. M.S. Gorbačov v době svého zvolení, na rozdíl od Leonida Brežněva, K.U. Černěnka, J.V. Andropova, plně odpovídal představám davu. Mladý, 55 let, energický, dokázal mluvit bez papíru na jakákoliv témata, usmíval se, co víc chtít, že nemá srozumitelnou koncepci reform přestavby. Jenže DAF o koncepcích a jejich roli v politice vůbec nic netuší, ani nemluvě o tom, že nemá ani ponětí o celá staletí trvající historii zákulisní globální politiky.
a zase zpátky. Několik měsíců po 28. sjezdu KSSS začal 4. sjezd lidových poslanců SSSR, také návrhem Saži Zajndinovny u Malatové, narozené v roce 1953, projednat otázku vyslovení nedůvěry MS Gorbačovovi, prezidentovi SSSR a generálnímu tajemníkovi vládnoucí strany. A přestože tyto návrhy neprošly na sjezdu strany ani na sjezdu poslanců, tak objektivně odrážely názor dostatečně širokého okruhu obyvatelstva SSSR a zůstaly zachovány v paměti noosféry a jejího ruského segmentu, což nemůže zůstat bez následků. Příčiny toho, že delegáti sjezdu KSSS ani poslanci nejvyššího sovětu SSSR nepodpořili tyto návrhy, spočívají v tom, že historicky reálně do srpna 1991 stáli v čele KSSS zavilí pokrytci, pomlčka antikomunisti, a ani všichni řadoví členové KSSS nebyli přívrženci toho, aby se socialismus zbavil svých deformací. KSSS byla nakažena duchem liberalismu. To vše bylo důsledkem toho, že od poloviny 50. let nebyli mnozí přívrženci nezdeformovaného socialistického rozvoje státu vedením strany vpouštěni do jejich řad a mnozí komunisti, pomlčka bolševici, do strany nevstoupili, protože se štítili strany, v jejímž čele stála taková pimprlata bez svědomí, jako byl Chruščov, Brežněv a Gorbačov. Je nutné také zmínit tu okolnost, že dokonce i při veškeré státní protistranické propagandě těch let komunistické strany dokonce i v republikách Pobaltí přežily krizi a přítok nových komunistů, kteří tak dali najevo svůj příklon k ideálům socialismu, se obnovil, jenže jim chyběla rozhodnost a návyky samoorganizace, která by se ukázala být efektivnější než strukturní organizace zednáři zaneřáděné byrokracie partajního aparátu. Takže s ohledem na činnost poststalinské KSSS jako vládnoucí strany Sovětského svazu jsou všichni delegáti 28. sjezdu a všichni poslanci nejvyššího sovětu SSSR, kteří nepodpořili iniciativy VD Bludova a SZ u Malatové, odpadlíci a zrádci, přestože bez zlého úmyslu, neboť se jimi stali především kvůli své zbabělosti a idiotské důvěřivosti příslušníků davu k vůdcům. Po tomto vysvětlení se můžeme blíže podívat na vzájemné národnostní vztahy v Sovětském svazu jako takovém. Pracovní migrace je jednou ze složek života organizačně technologicky vyspělých a touto cestou se rozvíjejících společností. Proto v Sovětském svazu také docházelo k pracovní migraci, přičemž tato migrace zahrnovala všechny areály formování národních kultur na území státu. Proto se všude v kolektivech nevyhnutelně objevovali noví lidé, pocházející z areálů formování jiných národních kultur, přičemž po celá desetiletí se lidé trvale stěhovali jak z regionů, které byly z technosféricko-civilizačního hlediska rozvinutější, do regionů méně rozvinutých, s cílem pozvednout je na úroveň těch rozvinutých, tak také z méně rozvinutých regionů do těch rozvinutějších s cílem získat vzdělání a práci v profesích, které se v jejich malé vlasti nevyskytovaly. Poznámka, například hrdina Sovětského svazu, příslušník ponorkového námořnictva Jaroslav Konstantinovič Joseliány, se narodil a vyrostl v horách Svanetie. Ve svých pamětech Oheň v oceánu se vyhnul cenzuře hlavní politické zprávy sovětské armády a vojenského námořnictva a zveřejnil pravdu
o mravně etických kvalitách v uvozovkách nepotopitelného vrchního velitele vojenského námořnictva SSSR z chruščovsko-gorbačovských časů S.G. Gorškova, hrdina Sovětského svazu, příslušník ponorkového námořnictva Izrael Iljič Fisanovič, se narodil v Jelizavetgradě, což je současný Kirovograd, Ukrajina, potom se jeho rodina přestěhovala do Charkova, zahynul v ponorce V1, což je bývalá britská Sunfish, společně s celou posádkou, včetně anglických spojovacích důstojníků ponorku, která plula na hladině, při přesunu z Velké Británie do Murmansku potopilo, jak tvrdí Angličané, tak omylem anglické letadlo. Podle tvrzení anglické strany se ponorka vychýlila z dohodnuté oblasti. Když se objevilo letadlo, tak se místo toho, aby zůstala na hladině a vyslala dohodnuté rozpoznávací signály, potopila. Takže byla poté potopena leteckými hlubinnými bombami. Hrdina Sovětského svazu, příslušník ponorkového námořnictva Magomed Imaduddinovič Gadžijev, kapitán druhého stupně, velitel divize ponorek severního námořnictva, se narodil v dagestánské horské vesničce. Zavedl praxi likvidace lodí protivníka dělostřeleckou palbou z ponorek typu K. Když to taktická situace umožňovala, zahynul v boji společně s ponorkou K-23 a její posádkou. Magomedu Gadžijevovi je připisován výrok: nikde neexistuje větší rovnost než v ponorce, kde buď všichni zvítězí, nebo všichni zahynou. Tak to byla poznámka k tomu, že z méně rozvinutých regionů do těch rozvinutějších přicházeli lidé získat vzdělání a práci v profesích, které se v jejich uvozovkách malé vlasti nevyskytovaly. Díky tomu byly kolektivy mnohonárodnostní a ruský jazyk se stal jazykem mezinárodní komunikace a integrace jedinců do mnohonárodnostní společnosti se zachováním národních jazyků v regionech, formování příslušných národních kultur i v diasporách za jejich hranicemi. Náš život je takový, že přibližně polovinu toho času, kdy jsme vzhůru, trávíme v práci, a proto lidé při práci v kolektivech nevyhnutelně navazovali přátelské vztahy a část sňatků byla uzavírána mezi pracovníky stejného kolektivu, v závorce, což bylo obzvlášť charakteristické pro podniky, okolo kterých se utvářela města, ve kterých pracovala polovina i více dospělých obyvatel takového města. Ale přátelství ani láska rodící se v kolektivech mezi jeho členy žádné národnostní hranice neuznávaly. Přitom byla národnostní politika sovětské moci ve Stalinově epoše skutečně zaměřena na vykořeňování národnostního útlaku jedněch etnických skupin jinými, a to tou cestou, že představitelé všech národností měli možnost získat jakkoliv vysoké vzdělání v různých oblastech a uplatnit získané znalosti v praktické činnosti. Pro dosažení tohoto cíle byla státní politika zaměřena na to, aby se v co nejkratších termínech v národních republikách, ve kterých do revoluce obyvatelstvo žilo podle norem feudalismu nebo rodového zřízení, zvýšila úroveň vzdělanosti na úroveň Ruska, kde byl počet lidí, kteří získávali vzdělání v porovnání s okraji impéria, vyšší. O roli nerovnosti v oblasti vzdělání při budování systému vykořisťování člověka člověkem a vzniku národnostního útlaku jsme mluvili již dříve, což umožňuje pochopit životní průkaznost politiky bolševiků. A lidi si vážili za mravně etické kvality a
profesionalismus a ne za etický původ. A na základě stejného principu obyčejní lidé hodnotili i ty, kteří pracovali v oblasti řízení, takže nevznikaly žádné námitky v souvislosti s tím, že J.V. Stalin je Gruzín, bratři M.M. a L.M. Kaganovičové, Židé, V.M. Molotov, M.I. Kalinin, S.M. Budionyj, Rusové, J.S. Varga, Žid z Rakousko-Uherska, A.I. Mikojan a jeho bratr, letecký konstruktér, admirál I.S. Izakov, Arméni, maršál K.K. Rokosovský Polák a tak dále. A pokud nějaké výhrady proti nim vznikaly, tak to bylo v souvislosti s jejich činností jako takovou. A pouze v těch nejzaostalejších vrstvách společnosti byla činnost těch či oněch funkcionářů, která byla z jejich hlediska nepřijatelná, vysvětlována jejich cizáckým původem, ať už reálným nebo přisuzovaným. A úplně stejně se projevovaly tendence řadit ke svému národu představitele jiných národů, pokud si získali úctu. A tak to pokračovalo po celou tu dobu, kdy byl socialismus skutečně budován, dokud se společnost skutečně posouvala ke komunismu, neboť kvalita řízení rostla a problémy, se kterými se lidé střetávali v práci i ve svém každodenním životě, byly řešeny, neboť si všichni díky své kolektivní práci žili rok od roku lépe. Vztah k moci a vědě se mezi obyčejnými lidmi změnil až poté, kdy byrokracie v poststalinských dobách začala obnovovat sama sebe jako společenskou vykořisťovatelskou třídu v návaznosti pokolení a pronikla i do vědy, takže se kvalita řízení z hlediska obyčejných lidí začala soustavně snižovat. Zase si přečteme poznámku k tomu, že to pronikalo, ta byrokracie, i do vědy. Jestliže to nebylo již na konci 50. let, tak od začátku 60. let se vžila fráze: vědcem být nemusíš, ale kandidátem ano. O žalostném stavu oficiální vědy v našem státě viz analytická zpráva VPSSR Ruská akademie brojí proti pseudovědě. Zameťte si před vlastním prahem. Ze série k současné situaci číslo 4 z roku 2007. Já se potom podívám na ty odkazy, na ty práce k současné situaci, jestli jsou přeložené. Myslím, že ten první, ta šestka 102, že přeložena je z toho roku 2011, ale toto nevím, asi ne. Ale pak se podívám, a když tak v nějakém dalším pořadu, pokud to bude aktuální a zajímavé, ale to je prakticky všechno, co čteme z KSB, tak bych vám to potom přinesla. A teď se vrátíme zase zpátky k hlavnímu textu, od nějž jsme přešli k té poznámce. Vztah k moci a vědě se mezi obyčejnými lidmi změnil až poté, kdy byrokracie v poststalinských dobách začala obnovovat sama sebe jako společenskou vykořisťovatelskou třídu v návaznosti pokolení a pronikla i do vědy, takže se kvalita řízení z hlediska obyčejných lidí začala soustavně snižovat. Tím nejpovrchnějším vysvětlením snižování kvality řízení se stalo poukazování na převahu v uvozovkách cizáků v mocenských funkcích a ve vědě, v národních republikách na převahu především Slovanů a Židů a v aparátu svazových orgánů moci ve vědě, umění a vzdělávacím systému na převahu Židů a lidí pocházejících z národních republik SSSR. Také je nutné přiznat, že při jmenování do funkcí v areálech formování národních kultur národů SSSR byly v řadě případů upřednostňovány místní v uvozovkách národní kádry a ne profesionalismus v uvozovkách cizáků do těchto regionů přicházejících, což snižovalo možnosti kariérního růstu profesionálně způsobilejších lidí jiných národností,
kteří nepocházeli z daného národa, jehož představitelé dostali přednost, přestože kolikrát nedisponovali potřebnou profesionalitou. Zase poznámka, výjimkou byly areály formování velkoruské, ukrajinské a běloruské kultury. Zde byly nadměrně ve vztahu k jejich procentuálnímu podílu v sestavě obyvatelstva na kariérním žebříčku zastoupeni představitelé židovsko-judaistické diaspory. V prvních desetiletích SSSR se to týkalo jak jejich zastoupení v byrokracii, tak i v jiných v uvozovkách prestižních sférách činnosti. V poststalinských dobách se jejich zastoupení v administrativním aparátu vyšší úrovně poněkud snížilo, ale stejně jako dřív hrály rozhodující roli ve vědě, vzdělávacím systému, umění, orientovaném na široké masy a trávení volného času i v žurnalistice. V postsovětských dobách židovsko-judaistická diaspora posílila svou přítomnost v orgánech státní moci na všech úrovních vertikály a také v biznisu, jak ve státním, tak v soukromém. A jdeme zase zpátky. Jenže, jak ukázala zkušenost, tak mnohé místní v uvozovkách národní kádry, které byly tímto způsobem zvýhodněny, vždy nedokázaly ocenit, že takto něco získali předem jako zálohu a že je to proto zavazuje k profesionálnímu růstu a projevení vděku vůči tomu, kdo jim s tím pomáhá a na jehož úkor byly upřednostněny. Výsledkem bylo, že takováto kádrová politika napomáhala růstu místního v uvozovkách elitářského, profesionálně nezpůsobilého nacionalismu a zneužívání moci z jeho strany, včetně orientace národních v uvozovkách elit, které získaly své vzdělání a sociální postavení na úkor zdrojů SSSR, na úkor zdrojů všech jeho národů a především na úkor Velkorusů, na rozvracení SSSR a likvidaci socialismu. Obzvláště se to týkalo bývalých zaostalých okrajů v uvozovkách zaostalých okrajů ruského impéria, republik Střední Asie, regionů Kavkazu a Pobaltí. Poznámka. Co se týká Pobaltí, tak liberální mýty o prosperitě těchto států v období jejich samostatné existence od roku 1918 do roku 1940 neodpovídají skutečnosti a proto také nejsou potvrzovány sociálně-ekonomickými statistikami. Obyčejným lidem se v těchto státech žilo špatně, hůře než v ruském impériu. Proto také jejich návrat pod státnost ruské mnohonárodnostní civilizace v podobě SSSR proběhl za podpory obyčejných lidí, jenže se jedná o faktologicky objemné téma přesahující hranice tématiky tohoto kurzu. Zase zpátky. Nicméně mezi obyčejnými lidmi, kteří žili jen ze mzdy za svou práci, byli nacionalismus, nacismus a internacismus krajně řídkými jevy. Ty byly významnějším jevem pouze v prostředí národních a diasporálních, byrokratických a v uvozovkách intelektuálních elit, v prostředí takzvané inteligence. V postsovětské době v podmínkách fungování liberálně buržoázního ekonomického modelu, který zapříčinil lumpenizaci velkého podílu obyvatelstva různých národností, v podmínkách poklesu kvality všeobecného vzdělání a vzniku nedostupnosti vysokoškolského vzdělání pro mnohé sociální skupiny, včetně skupin vyčleňujících se svou národní příslušností, což těmto lidem znemožňuje dostávat se do prestižních oblastí činnosti a brání jim to v kariérním růstu,
se problémy vzájemných národnostních vztahů vyostřily, neboť různé etnické skupiny byly poškozeny v důsledku rozvrácení SSSR, likvidace socialismu a obnovy kapitalismu pod kontrolou nadnárodního kosmopolitního kapitálu rozdílnou měrou. Přičemž statistiky, které se sformovaly v postsovětském Rusku s ohledem na přerozdělení kapitálu mezi představiteli různých etnických skupin a na rozložení obyvatelstva různých etnických skupin podle úrovně jejich příjmů, charakteru odborného uplatnění, možnosti získat vzdělání, příslušnou práci a kariérně růst, jsou takové, že nezbývá než si přiznat, že postsovětský prostor se nachází pod nadvládou globálního internacismu, jehož šiřitelem je židovsko-judaistická diaspora. Její představitelé zaujímají na mafiánsko-klanovém základě mnohá klíčová místa ve vědě, biznisu, státním aparátu, v oblasti vzdělání. A kde nesedí přímo oni sami, tam jsou jejich patolízalové a obdivovatelé, etnické různorodí kosmopolité, kteří přišli o své národní sebeuvědomění a s nimi spojení představitelé LGBT společenství. Proto před Ruskem, stejně jako přede všemi ostatními státy planety, včetně Izraele, nestojí problém v uvozovkách harmonizace vzájemných národnostních vztahů na základě kultu všemožné v uvozovkách tolerance v liberálně buržoazní multikulturní společnosti, konec uvozovek, ale problém vymícení vykořisťování člověka člověkem a likvidace systému národnostního útlaku celého státu a jeho národů ze strany internacismu. Pouze v tomto případě se vzájemné národnostní vztahy v uvozovkách sami o sobě časem harmonizují v průběhu rozvoje kultury při jejím přechodu k tomu typu, kdy kultura povzbuzuje osvojování si, rozvoj a realizaci tvůrčího potenciálu všech a každého jednotlivce, potlačuje degradační procesy a vykořenuje příčiny degradace a předpoklady k jejímu vzniku. A tady, vážení a milí přátelé, končí tato podkapitola a dostáváme se ke kapitole 21.4.4. Národnostní politika bolševismu je ta jediná možná. No a tuto kapitolu si pochopitelně necháme už na příště. Já vám děkuji za pozornost, přeji pěkný večer, dáme si písničku a následuje další pořad.